Detektiv Nomen, můžu si přisednout? Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy. Ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svý osobní důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý. Odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádnej ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Najednou jsem uslyšel pekelnou rád. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nezvěj a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou hlavě. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že seš zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se.
Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci za slušný peníze. Dobrý chlapi, jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát do kupy káru a... Tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvý, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelné. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Shit! Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. Já
těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást. Má opravdu mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe. A my jdeme na věc. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morello teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jet. Ano, pane.
No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Frenku? Počkej tu na nás, Tome. Za chvíli jsme zpátky. Okej. Okay. Tak my jdeme na to. Zatraceně, to mě já, kurva, koupil jsem to, to bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Mej sama, chtěj z něj vymlátit nějaký informace, dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora, musím tě někam odvíz, chápeš? To počká, nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Vstávej, Sami, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuhej kořínek. A do prdele. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Dvarchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Popovaž se něco na mě zkoušet! Mě nebojebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Popovaž se něco na mě zkoušet! Má naše prachy. Dostaň ho. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky jak od Salieriho, tak od Morella. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku.
Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, Donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk Donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucina, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě a určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak Tome, a to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. I dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší i to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Dopovaž se, to ale jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak.
Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Já jsem Lukas Bertone. Já jsem Tom Lukasi. Prej dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych řekl. No tak to by ses do toho měl rychle pustit, máme na to ještě 27 minut. To není zrovna moc. Uvidíme, co se dá dělat. Udělej si zatím pohodlí. Tak jak to jde? Právě jsem skončil. Můžeš jet. Já ale měl bys spěchat, teď už to nepofrčí tak, jako když si jel sem. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou práci. Jasně. Pozdravuj ode mě pana Salieriho. Kdyby něco potřeboval, rád pomůžu. Taky jsem si vsadil jako on. Ahoj, Luigi. Tommy. Kde jsou všichni? Asi už jeli na ty závody, jdeš pozdě. Potřeboval jsem se trochu vyspat, když jsem celou noc makal. Jasně. Prosím? Ano, pane. Právě přišel. Ano. To je pro tebe, Tome. Prosím? Tady Frank, Tome. Včera si to zmákl dobře, ale teď potřebujeme ještě jednu pomoc. Přijeď hned na autodrom. Tomu chlapíkovi, co měl dnes vyhrát závod, nějaký krás zlomil ruku, řekl bych, že to nebude náhoda. No v každém případě to musíš odjet ty, seš náš nejlepší jezdec, takže bys to měl v klidu zvládnout. Franku, já... Sakra, Tome, tady jde o velký balík peněz a já nemám čas půl hodiny před závodem někoho učit řídit, doufám, že mi rozumíš. No dobře. Dobře, Franku, ale... Takže tě za pár minut čekám tady u mě na závodním okruhu. Nevypadáš zrovna nadšeně. To opravdu nejsem. Ahoj, Tome, já věděl, že na chlapa jako ty je spol. Vy to teda fakt myslíte vážně? Já jsem v životě závody nejel. Já vím, že to nebude jednoduchý, ale nic jiného nám nezbývá. A když to zvládneš, škodnej nebudeš. Já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Ani nevím, jaký jsou pravidla. To je úplně jednoduchý. Jede se na 5 kol a musíš dojet první, abychom vyhráli. Dojedeš druhej a peníze jsou v háji. Ale myslím, že když jsme malinko upravili vozidlo toho drzouna, všechno půjde jako na drátkách. Jinak, Tome, v té rychlosti je docela normální, že do tebe někdo strčí, takže si na ty všiváky dávej pozor. No, hodně štěstí, věřím, že to zvládneš. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Tome, půlka čtvrtí a všichni naši kluci si vsadili na Donova závodníka. Rozumíš, co by to znamenalo, kdyby prohrál? Prohrál by i Don, já a ty. Všechna ta úcta, kterou jsme si tady pracně budovali, by byla rázem ta tam. Lidi v nás vložili svou důvěru a hlavně peníze. Rozumíš, co je v sázce? No právě, Franku, rozumím. Klid, chlape, a ukaž jim, co proto. Já věděl, že to dokážeš, Tome. Jsi výborný řidič. Mám pro tebe pěknou odměnu. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lukas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná by ses za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. Gratulujeme ti, hrdina.
Díky. Haló? Je tu někdo? Ahoj, Tome! Samozřejmě, že tu jsem. Tome, gratuluju ti k vítězství. Ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů. Vidíš ten bourák? Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Tak a je to. Je to úplně snadný. Okej. Vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhej takovej auťák má jeden zazobaný chlapík z radnice. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Až tě tady ten omrzí. Stav se, Tome, mám tady pořád něco novýho. Díky, Lukasi. Určitě se zas někdy po práci stavím. Tak zatím. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc, nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to, a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu.
Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných proflamů, byli jsme s Paulim. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatraceně jiný. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do nich. Spolehněte se, pane. O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurveče. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Běž a doraž ho! Co pak je ti ho líto? Takových parkantů ti líto být nesmí. Je sice bezbranný, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu dozad. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat.
Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přijít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádný hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Jseš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až na konec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Děláš? Co se děje? Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michelle, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda. Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl. Tohle se může stát jenom mně, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju mladou holku. Mladou nejmí husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš.
Práce jako každá jiná. A tak od nás nečekaně odešel. Ale Bůh očekává svoje ovečky s otevřenou náručí a takových, jako byl Billy, bude království nebeské. Billy byl dobrým synem, bratrem a přítelem a my všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. A teď bych chtěl promluvit Billyho přítel, který při něm stál až do posledního okamžiku jeho krátkého života. Pojď, synu. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra a že jeho smrt je pro mě velkou ztrátou. Tady... To je jaksi... on! To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! See you in hell. Don't move. K zemi, otče, já ho zabiju. Ženu a děti, nedělej to. O, to jsem já, synu. Nestřílej, nemám zbraň. Co si to udělal, synu? Tolik utrpení pro nic! Bůh je milosrdný, ale tohle je strašlivé! Víš, že vražda je nejtěžší hřích? Já vím, otče, ale všechno se to semlelo ani nevím jak. Někde se stala chyba. Tolik lidí zemřelo bez důvodu. Tolik toho ještě mohli dokázat. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Moc lidí bude mít ode dneška snadnější život. Ano, cesty Boží vedou někdy podivnými stezkami. Ale co ty? Dokážeš se podívat sám sobě do očí? Máš ruce špinavé od krve. A krev nelze smít jako špína. To já vím, otče. Podívej se okolo sebe. Taková škoda. Budeme muset znovu vysvětit kostel. Všechno je rozstřílené. Co pak se můžu pustit svoje věřící? Co jen budu dělat? Možná by se vám hodilo tohle? Modlete se za mou duši, otče. Budu to potřebovat. To budu, synu. To určitě budu. Mimochodem, otče, ten váš projev nad Billyho rakví. Jsem zvědavej, co na to vaše svědomí. Billy totiž nebyl moc dobrý člověk a na tomhle světě moc dobrýho nevykonal. To už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Billyho táta byl radní a samozřejmě začal zuřit. Nejhorší ale bylo, že to byl Morelův spojenec. Bez pomoci mafie by se na svých křesle nedostal, ale jako radní proti nám samozřejmě začal mobilizovat policii. A tak jsme teď proti sobě měli policii i mafii dohromady. Spojili se proti nám a spolupracovali spolu. To snad ne. Čemu se divíte, prosím vás? Obě strany z toho měly prospěch. Policie si mohla udělat plus za boj proti zločinu a zároveň inkasovat tuční úplatky od Morela, který ho za to nechá na pokoji. A Morelo se mohl za pomoci policie zbavit svého největšího soupeře. Ideální stav. My jsme na tom byli trochu hůř. Salieri zuřil a mě po takovýhle jatkách nebylo zrovna do zpěvu. Začalo se mi zdát, že nic nemá smysl, že bych si měl užít co nejrychlejc a co nejvíc. Dokud to jde, když je to tak jednoduchý přijít o krk. Možná proto jsme s Paulím začali tak chlastat.
No snad jste se z toho nesesypal. Prostě se z mýho života stal souvislý sled vražd, zločinu a chlastání. Kdyby mi nepomohl Frank, asi by to se mu nedopadlo moc dobře. Bylo to zvláštní, vždycky se ke mně choval odměřeně, ale najednou přišel a chtěl mi pomoct. Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, jo, dá se říct, docela to ujde jenom. Ne, vlastně nic. Slyšel jsem, že s Paulem hodně flámujete, začínáte být vyhlášení po celém městě. Asi jo, ale věděli bys o něčem lepším, co mám s prachama dělat? Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tome. Smysl života? Ty mě chceš poučovat o smyslu života. Už jsem viděl pár dobrých chlapů, který nedokázali ustát problémy a skončili hodně špatně. Minimálně tě oddělá někdo kvůli penězům, ale možná jenom zblbneš a až ti dojdou peníze, zmizej všichni tvoji kamarádi i hezký ženský. Ani Don nemá zájem, aby pro ně dělali alkoholici s třaslavýma rukama. Takoví jenom přidělávají problémy. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel a ani nemrkne okem. A co mám podle tebe teda dělat? Seber se. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat s Paulem. Zajdi s Donem někdy v neděli na dostihy. Zkus někdy vzít nějakou ženskou do divadla, nebo aspoň do kina. Je spoustu věcí, které se dají podniknout. Koho bych se jako měl vzít, Franku? Slušný ženský nestojí v obrahy. Policisté jsou snad vrazi, když dohlížejí na zákony společnosti a zastřelí někoho, kdo je porušuje? Ty dohlížíš na zákony naší věci. Je to to samé, jenom stojíme na opačné straně. Ty nejsi vrah, Tome. Pamatuj si, nikdy nezatahuj obchod do rodiny. To působí jenom trable. Ale já mám takovou ženskou zít, Franku. Myslel jsem, že máš něco s Luigiho dcerou Sárou. Myslím, že je to skvělá ženská, Tome. A ty sám nejvíc víš, jak na tom oni seš. Nechci ublížit nikomu takovýmu, jako je Sára, Franku. Frank mi jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že má pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plní toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladňáky, s jedním pojede Paul. Po tobě chci, abys jel s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralfa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulí. Dobře, Franku. Ahoj, Tome. Pojedeme na farmu za městem pro dva nákladňáky vynikajícího chlastu. Potřebujeme, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladňáky a pojedeme zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, že všechno nevychlastá, než tam dojedem. Řídit budu já, policajti jsou podmáznutí. Nemusíme mít žádný starosti. Vypadá to, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Přece bych tě nenechal spát, když já musím jít vzhůru. No tak vyrazím. To je paráda, perfektní klídek, příroda, žádný stres.
Takovouhle práci bychom měli dělat častěji. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Luigi a holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Nech to, prosím tě. Co ty o tom můžeš vědět? To, co všichni. Vždyť to ví i Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí. Vždyť si zachránil panenství. A pak si o něj nepřipravil, co? Hele, sklapni, Pauli. Nevěděl jsem, že jsi byl u toho. No tak Tome, dělám si legraci. Je to dobrá ženská, hodíte se k sobě. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jí přišel domů a řekl. Představ si to sám. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co si zač, ale když tě má ráda, vydrží. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisují v novinách, když na ní budeš milé a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně zač. Na to se vykážu. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není tu. Nějak to tady začíná smědět. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Na, vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Do prdele. Kamarádům se udělalo špatně. Co to má znamenat? Vy jste od policie? Pan Morello a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že veškeré vaše závazky tady na tomto místě od této chvíle přebírají oni. Pane bože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře? Nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Samé, to jsem já, Paul. Už je to se nám. Jdeme do toho. Jedeme, kdo chce. Necítím se dobře. Asi křík. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Tak jdeme. OK, Samé. Dám tě dozadu na korbu. Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k doktorovi. Tome, vylez si k němu a dávej pozor. Dobře. Je tam Thompson, kdyby se něco dělo. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele. Někde tam vzadu by měl být Thompson na náboje. Schovej se za ty bedny a dávej bacha. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím doktora. Samé, připrav se, přeneseme tě k doktorovi. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. To byl náš doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník. No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK. Doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po vše. Mohli jsme tam všichni přizebnout. Až chytím toho parkanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčí mi do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádnýho panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad. A Sam se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna, Tome, a ten na nás štve policii.
a všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že doživotí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to na pěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co jsi to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro Boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohu. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka a já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a Sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie. Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu. Od té doby, co jste s Paulem zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii a tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi je dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku.
Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Marč! Franku! Tati! Pane bože, já se tak bála, Zlato. Díky bohu, že jsi díky v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se cože? Postarat Franku, o... ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš do novy? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona si mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal důvod víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franco. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc.
Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesaliery. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálí lidi odjakživa sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálí u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžem rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to setsakramensky zamlouvá. To mě taky, Done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Na místo pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. Na tome, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. Nastupovat. Jedeme si pro medicínu. Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli jsme zpátky.
Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasně, šéfe. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože ten to celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Kdo to je? Co se děje? Páte, sejměte ty parchanty! Do hajzlu! Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. Konec prohibice v 33. Z toho jste asi radost neměli, co? Konec zlatých časů. Tak trochu, ale mělo to i světlejší chvilky. Nakonec jsem se opravdu oženil se Sárou a narodila se mi dcerka. Bylo to docela šťastný období. Ale i v obchodě šel život dál. Na prohibici jsme vydělali ohromný prachy, se kterými jsme se mohli pustit do spousty jiných obchodů. Hodně věcí se legalizovalo, měli jsme normální firmy, byli jsme úplně legální, stavebnictví, doprava, restaurace, ovládli jsme některé odbory. No a pak tu byl samozřejmě hazard, herny, loterie, byli jsme na tom vlastně skvěle. Jenom drogám jsme se snažili vyhýbat, i když to nebylo kolikrát jednoduchý. Ale černota jako černota, ne? No to jste navomil. S drogama přichází velký prachy a ještě větší průsery. A když má někdo průser fízlama kvůli drogám, udělá dobře, když se přizná. Když ho čapne jeho rodina, rovnou ho odělá. Drogy jsou prostě tabu. Co pak existuje nějaký tribunál, který to posuzuje, nebo co? Jo, něco takovýho. Bosové rodinci zvolejí kápady tuty kápy a pak řeší velký problémy a stanovují pravidla hry. Takže zločinci, kteří porušují zákony, mají vlastní soud, který jim zákony stanovuje, a pak je soudí. No to je úžasný. Zákony nejsou žádný neměný slovo boží. Vymýšlejí lidi a jiní lidi si můžou vymyslet jiný zákony. Každá země na světě má jiný zákony. To si vždycky jenom někdo, kdo má velkou sílu, prosadil svoji vůli a záleží na každém, jestli bude sloužit někomu cizímu, nebo jestli si prosadí svoji vůli. Proč by se měl Don omezovat vždycky, když si skupinka bláznů něco vymyslí? Prohibici vyhrála mafie se svýma zákonama. Hrstka chudejch, nevzdělaných přistěhovalců ze Sicílie byla silnější než USA se svýma všema zákonama, soudama i policií. Tomu já říkám výkon. Přes všechny ty vraždy, všechno utrpení, které se okolo nich šíří. Ale vy si myslíte, že mafie si zabíjí nevinný lidi, jak si ji zachce? Mafie trestá ty, kteří porušují naše a většinou i ty vaše zákony. Bohužel, my nemůžeme někoho zavřít do vězení nebo mu dát pokutu. A každý, kdo se s náma dá do spolku, ví, co ho čeká, jestliže nás zradí. Lidi lžou a kradou a takových parchantů, co mají neuvěřitelnou radost, že okradli mafii, já si stejně jako mafiánů, co mají radost, že podvedli stát. A co výpalný, krádeže a přepadení, ha? Všichni Poldové přece taky nejsou svědci. Žádnej Don nenabádá svoje lidi, aby jen tak někomu škodili.
To, co dělají na vlastní pěst, není naše starost. A co se týče výpalného, divil byste se, kolik lidí chodí za Donem o radu nebo o pomoc sami. A rádi za to zaplatí. Don je vážený člověk, ale ne každý Don je jako Salieri, to je pravda. No vidíte, ten váš systém funguje, ale víte proč? Protože jste banda egoistů, nezáleží vám na něčem, než jenom na vašem prospěchu. Všechnu energii vkládáte jenom do toho, abyste se měli jako prasata v žitě. Proto jste tak úspěšní. Staráte se jenom o sebe. My se staráme o všechny. Pár policistů musí zařídit bezpečnost pro všechny bez rozdílu. A to dá mnohem víc práce. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. A co vy? Proč tady sedíte vy? A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd a můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tady máš klíčky. Konečně. Mám hlad jako vlk. Je, Done Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Done, pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, co pak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má kšel to znamenat? Takhle nepřichází to oběd. Morello asi nemá co dělat. Taky mohli počkat, tak ochutnám to víno. Burani. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme. Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, brato, hrozná pecka! Ano, pane. Tome, vypadá to, že tudy sebe nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. Díky bohu. Zvládli jsme to. I když mě ještě teď píská v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schová. Chudák.
Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Karlo. Můj osobní strážce. Ten zatracený skurvisyn. Jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dnešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl. Roztrhnu toho parchanta jako háda. Karlo bydlí v činžovním domě v Malé Itálii, kousek od našeho baru. Ten dům má dole pizzerii. Jedeme! Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárech. Je to nic. Já taky ne. Všechno je jednou poprvý. Co víš, stávku ani není žádná legulace. Ale koho pak to tady má? Zdravím tě, bratříčku. Co pak to zas provádíš za neplechu? Ale tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde. Chlapi vám ukážou. Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině! Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co tě k nám přivádí, bratře? Salieri je naživu. Cože? Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Karlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž do prde! Takhle se s panem Morelem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Ale sám tam asi nebyl. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadá to, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře. Tome, ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to už jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost.
Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se na příď, protože tam přirazí Pauli s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. Buď zdrav, Johne. Doufám, že se ti tu líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den. Doufám, že se dobře bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme. Skvěle. Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel, pan Morelo tady dnes není. Zkuste to... Pauli! To prkale, Paul, to není on! Zdrej, Morelo tam není! Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Bif nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergio takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snaží. Thank you.
jíst. To ne, hej, hej, stop, kurva, stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ho pučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A? Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér. Že ty závod nezavírají. Jeď! Profíci skurvení.
Co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Tak vylez, bastarde! To se ti nepovedlo, eh? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zabal si v prdeli. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Na mě si krátkej! Hej! Slyšíš? Šťastný bastarde. Chlapci, dorodám to do ztráce, ale konečně jsme Morela dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok. Odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar! Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějíčci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy! Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní. Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost udělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Ty jeho gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu. Dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Brzdi! Dělej! Brzdi! Myslíte, že je mrtvej? No, řekl bych, že teď už asi jo. O, sakra.
No, myslím, že jestli nebyl mrtvej před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%. Takže to vy jste zabil Morela. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celý město. Zdálo se dokonce, že je konec krve prolitím. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocnej a silný, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentu. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepponeho zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to sami. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou, a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit. Ten chlápek mě pije krev. Má podíl v polovině nevěstinců, který nám neplatí podíly ze zisku, a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na něj můžu vykašlat. On se ale snaží se svýma kurvičkama expandovat i do našeho rajónu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec neobrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morela? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morela. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu.
Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna uniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop, takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova. Jakmile se tam dostaneš, máš celý park jako na dlani. A s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak. Ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře. Držte mi palce, pane. A pamatuj si, Tome, musíš to udělat z dálky. Nikdo tě nesmí vidět. A buď opatrný. Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. Dnes podniknem práci jen tak pro radost duši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divného? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schání. Když získáme nákladák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten nákladák. Pauli vám řekne co a jak. OK. Takže věc se má tak. Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom. Takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, který musíme ukrást, jsou složeny v bednách v přístavu, v jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No a to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladňáků, který pendlujou mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu a až vyleze, musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustili jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové, stačí, když mu ji natáhneš a dá ti všechno, co má. Do přístavu s tím nákladňákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho překladiště. No, to je paráda. Jak ty bedny poznám? Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takovej nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal. Ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlíd jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se. Je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená. Je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakra jde?
Veď my už jsme bohatý. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatý. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu a nejenom nějaký zastraný podíl. A co ty, Nejsem si jistý, jestli to je dobrý. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu, kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. OK, myslím, že je čas. Já se jdu připravit. Zlomte vás. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo, doutníky jsou na Maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. Do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no? Malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome? Tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra, myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňují za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Nechci skončit s dírou v čele. No... A co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... OK, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku. Výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, OK? Tak dobře. Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak jsme se domluvili. Tak co, Tome? Cože jsi tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat?
A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jde. Ani se nejí a nezvy! Nikdo se tady ani nehne! Peníze z banky jsme zatím schovali u Paulího. V žádném případě jsme je nemohli hned rozfoforovat a tak jsme se rozhodli, že se u něj na druhý den stavím a vymyslíme nejlepší způsob investice. Měl jsem spoustu nápadů, co s takovou hromadou prachu udělat, a byl jsem dost zvědavý na to, jaký plán má Paulí. To hajzlo, co to má kurva znamenat? Paulí. Do prdele, Paulí! Kurva prachy. Kde jsou kurva prachy? Do prdele, jsou pryč. To je snad zlej sen. Pauli? Same? Tady je Tom. Pauli, je mrtvý, já... Do prdele, já to věděl. Tome, seš ve velkým průseru. Chtěl jsem Paulího varovat. Salieri se dozvěděl o té bance a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Bohužel nestihl jsem to včas. Tome, hle, ty musíš rychle zmizet, teď budou i po tobě. Same, já... Kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej průser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti, ale musíme se někde setkat. Teď je to pro tebe skoro všude nebezpečný. Co takhle v městské galerii? Fajn, za chvíli tam přijedu. Hele, já chci ti poděkovat. Víš, Pauli tady leží úplně rozstřílený, nevím na koho jinýho, než na tebe bych se mohl obrátit. Tome, to je v pořádku. Jsem ti dlužnej. Díky, Same. Nehejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení. Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle. Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že to budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím. A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Nějak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome.
Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil jsi Franka, nechal si jít tu děvku a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ni postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome! Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Málem jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplnej lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele. To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh, trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome. Je mi líto. Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Jo. Dokázal, ale
Oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka. Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě, pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel. Tak mě taky nenechá jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? To, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moct pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotnej proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v cele a sepisoval svědectví proti lidem, se kterýma jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral.
Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za svůj život moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Do prdele, to se mi moc nepovedlo.